Městský úřad Hlučín se rozezněl s návštěvou dechové kapely. Toto hudební těleso navštívilo několik míst v Hlučíně s krásným cílem, aby přítomným udělalo radost. To už hrajeme x roku, to jsme ještě hravali na šachtách vždycky ráno před faráním a po vyfarání. No a od té doby ta tradice se stále udržuje. Zastávkou byl městský úřad, kde si místní pracovníci připravili pro umělce také malý dárek. Po těch podnikatelích byli jsme u Janíka a tady potom po Hlučině. U pana Křižáka, no mám ty svoje v Renault Service u Skaby, u pana Skaby, no a tak to máme. Velice mě potěšilo, že muzikanti nezapomněli, jako každý rok, je to opravdu krásná tradice. Nevíme už ani kolik let to tady trvá, kdy přijdou zahrát, popřát nám nového roku celému osazenstvu tady na radnici a taktéž chodí vlastně po všech obchodnících na městě a blízkém okolí. Je to opravdu pěkná tradice. Je to krásná tradice, říkám, asi je krásná. A to je dobře, že je taková krásná, že aspoň někdo se zastaví. Já se nemůžu, bo já dělám ve službách, musím fungovat. Tradice by se měly ctít a měly by být dodržovány, takže přeju, ať i tato tradice tady zůstává a ať ji ctíme. To je nádhera. To už je zvyk. Krásné, chodí to k nám každým rokem, takže je nádhera, určitě. Kolem jdoucí tento počin hodnotili velmi pozitivně a ještě o chvíli si tak mohli prodloužit krásnou vánoční a novoroční atmosféru. No je to super, no to počasí nám moc nepřeje, protože hodně sněží, no ale musíme to brát, jak to je. Z Hlučína Markéta Plačková.